Dobrý večer, vážení diváci. Podle pozadí a toho, že jsem v tričku, poznáváte, že začíná pořad Reakce. Tedy vy, kteří ten pořad znáte. Tím pádem vám, který ten pořad znáte, nemusím představovat mýho spolumoderátora, ale vám, který neznáte ten pořad, toho představím. Jakub Píra, ahoj Jakube. Ahoj Mirku a dobrý večer. Koho jsi dnes přivedl? Dneska tu máme. Já se teda totiž tady snažím zbavit odpovědnosti za našeho styl. Dneska to bude dobrý. Dneska to je velmi dobrý. Máme tu velmi, velmi oblíbené tváře Clash of the Stars. Hanku Gelnárovou, kterou všichni znáte z Clashe, měla už dva zápasy. No a Jirka Juřička, známý to zápasník, profi fighter, můžeme říct, měl si zápasu už pár i v jiných organizacích. A teď budeš mít zápas na Clash of the Stars 8 se Samirem. Takže to jsou naši dnešní dva hosti, kteří za náma přijeli až z Ostravy. Tak vítejte. Zdravím, ahoj. Děkuji za pozvání. Zdravím. Ahoj Hanko, ahoj Jirko. Rádo se stalo, děkuji. Hele, já jsem koukal, že máš na Instagramu skoro 200 tisíc těch sledujících. A teď mě zajímalo, jak jsi k tomu jako přišla. Jestli jsi se rozhodla, já nevím, před 4 lety nebo 5 lety nebo 2, budu influencerka a budu se stylizovat do nějaký role, jo. Mamka roku nebo pařmenka nebo okay. Skandalistka nebo to 200 tisíc je dost? No, tak já nevím, to je asi už 4 roky, co jsem jako začala natáčet. Já už jak jsem byla jako menší, tak jsem točila na YouTube nějaké různé videa, jako co byly kvalitní a úplně někde jinde. Nedalo se na to vůbec dívat, ale vždycky mi to tak lákalo. Já jsem hodně koukala jako na influencery, na YouTubery. No a potom jsem byla na takovém jednom projektu, Flyhouse se to jmenovalo, to jsme vlastně jako influenceři bydleli na zámku a společně točili jako TikToky. A tam jsem se asi nějak prvně chytla a potom jsem byla v Lighthouse vlastně, v reality show a nějak to tak potom samo začalo, no. A teď se tím teda živíš, plus teda zápasením. Jo, jakože něco jsem z těch zápasů dostala, takže dá se říct. Co se stalo? No, to se zrovna nestalo na tréninku, ale byla jsem v Tajsku trénovat. Měla jsem tam být na 3 týdny, nakonec jsem tam byla jenom na 2 kvůli té noze. A nestalo se to na tréninku. Byla jsi u moře a říkáš tomu trénování. No, jela jsem do Tajska jako trénovat, do těch kempů, Tiger Gym a takhle. No, ale měla jsem potom volno a byla jsem na pláži a šla jsem z pláže, tam mají křivé chodníky a špatně jsem našlapla jako takhle, nebo jako jsem si vymkla tu nohu a zlomila jsem si nartní kost, takže jsem si potom přebukovala letenky a jela jsem o týden domů dřív a teďka už to léčím, mám to teďka druhý týden, ještě pár týdnů, 2-3 týdny, rehabilitace. Jasně, do zápasu. Podle přízvuku Ostrava? Ano, z Ostravy, oba dva. Oba dva, Jirka taky. Oba dva. Ale ty máš asi 1000 těch sledujících. 3000 nemám, mám 3800. 3800 jsem koukal hrozně málo, proč? Je to bída, no. Je to bída. Mám v plánu zainvestovat a zaplatit si aspoň z těch 100 tisíc inicí. To není fér. Aspoň bude mezinárodní zápas potom. Musí přijít normálně, ne? Se přihlásit jako, že tě mají rádi, ne? Tak musíš něčím zaujmout. A ty chceš zaujmout jako zápasník teďko. Tak teďka určitě. Dostal jsem nabídku na zápas, kterou jsem přijal. Musíš z Ostravy a ten turnaj bude v Ostravě? Ten turnaj bude v Ostravě, přesně tak. Takže přijde mě podpořit spousta kamarádů, známých. Hodně lidí z Ostravy, věřím tomu, že dost lidí z Ostravy mě zná, takže si myslím, že budu mít slušný hotel. Hanko, proč se jako Pražáci furt kočkou s Brňákama a Brňáci s Pražákama? Jo, to je takový odvěkej boj mezi Prahou a Brnem a Ostrava to má někde. Uprdel. Nevím, tak já myslím, že s Ostravou se nikdo nekonfrontuje, Ostraváky mají všichni rádi. Podle mě radši, nechceme jako Pražáci mají Ostraváky rádi, žádný vtipy tady neříkáme. V Ostravě jsem o Pražákách jako něco. Jakože párkrát si myslím rypneme, ale už to není, jako kdysi to bylo podle mě více, spíš jako to asi neřešíme a třeba se možná Pražáci a Brňáci bojí, co já vím. Nebo možná by se někteří měli začít bát, ty jo. Neděláme srandu, my vždycky rovnou zmlátíme. Dobrý. No tak jo, tak Clash of the Stars Ostrava 7. června nebo 22. června. Ne, 22. června, to pořád tam, 22. června. 22. června, to budou mít narozeniny. Jo, a přinesete nám štěstí? Ne, já mám narozeniny 22. února, tak mi aha, bude... tak to nic. 22. 60. Hele, Jakube, máme tady teda, aby jsme to neprokecali, jo, s Hankou i s Jirkou se dobře kecá, ale máme tady reakce, to znamená, budeme reagovat na videa. Co jsi vymyslel? Máme tam takovou novinku, která je asi nejvíc čerstvá ve spojitosti s Hankou. Je to takový krátký sestřih z TikToku, který dávala jako video z přípravy v Tajsku, kde byla nedávno. Tak se na to pojďme podívat. Oh my god, já vypadám, jak kdybych se vysprchovala zrovna. Já jsem
ho tam dal od začátku. Tady je podle mě 150 milionů. Ale a ty... Musím, nic jiného mě nespívá. Asi se nabojíte bohy, kurva. No, to jsem těžce chcípala. No, hele, dobrý. A teď mi řekni, ty jsi to dělala dřív? Ne. To jako teďkon začínáš? Tak já to dělám rok a půl, to je teďka, že asi. Já jsem měla svůj první, jakoby svoje první tréninky, když jsem byla v přípravě na první zápas v Clashi. To byl Clash 3, že? Tak tam jsem začala jako poprvé. Já jsem už kdysi chtěla zkusit... Jako mladá pohledna, co jako box? Jako u nás starých zkušlivých je to normální. No, já nevím, no, jako nekoukej se na mě takhle. Česlovo. Budou hroty. Nevím, no, tak já už jsem jako kdysi chtěla třeba zkusit ten box, ale žádná moje kamarádka do toho se mnou nechtěla jít. Já nevím, asi se báli, nebo takhle, za sama jsem tam nechtěla jít. A potom vlastně v tom Lighthouse jsem poprvé si zkusila jako nějak lapy a bavilo mě to. A právě tam byl Tomáš Lesy na návštěvě a on mě lapoval a jako tak mě pochválil, pak mi nabídli zápas a já už jsem se někdo to dostala a strašně mi to začalo bavit a dotečka jako to dělám, no. No. Jirko, reakce na to video? Jo, tak já s tím souhlasím, není tam, že není to nějak, jako že by bylo upravené, sestříhané, já vím, jak Hanka maká. V podstatě přípravu na její dva zápasy jsem jí viděl každý den trénovat. Ty jsi Hanky trenér? Jsem Hanky trenér, no, já jsem vlastně vedl přípravu na první dva zápasy a jako už mám pocit, že už jsem jí asi předal všechno, co jsem jako mohl, co bylo v mých schopnostech. A protože já jsem předtím nikdy nebyl nějaký jako trenér, že bych připravoval nějak jako často lidi. A teďka vlastně trénujeme spolu pod Jakubem Millerem v JMFS Ostrava. Ostrava. No tak ono u toho trenéra je to jako těžký, že jo? Protože ten, kdo umí nějaký sport, tak učí pak svý jako svěřence, ať to dělá jako on, že jo? Což většinou jako nefunguje. Když jsi trenér, tak musíš toho svého svěřence jako odhadnout a vést ho správnou cestou pro něj. Já si myslím, že Jirka mě vedl právě úplně dobrou cestou. On jako, když jsem nemohla, tak on mě mučil, ho to nezajímalo, prostě dostávala jsem rány. A myslím si, že to jako byl jeden z nejlepších jako z těch tréninků, jako fakt jsem si vzala všechno a naučil mě to, co mě naučil. Myslím, že jsem jako na dobré cestě. Dobrá. Tvůj komentář. Jo, já věřím, že Hanka je na dobré cestě. Je to přirozený talent, protože vlastně předtím se s tomu nikdy nevěnovala. Za rok a půl si ušla obrovský kus cesty. No tak teď to vypadá Jirkovi. Úplně jako, že... Co? Ušla teda. No, to no ne, doslova. Ale jako myslím si, že Hanka určitě patří jako k jedním nejen z nejoblíbenějších tváří v Clashi, ale i jako co se týká toho sportovního výkonu k těm nejlepším u nás. Mezi Dobrá. Těmi influencery a mezi holkami fakt jako ta špička, no. Děkuji, děkuji. Teďko bude mít zápas taky s takovou druhou špičkou, co se týče těch sportovních výkonů s Míšou Dostálovou a na to se moc těšíme. A o tom se ještě dneska pobavíme. Další video. Tentokrát si dáme reakci na Jirku Juřičku a já jsem to vzal kámo z tvýho TikToku, to video mě dost pobavilo. Je to vlastně TikTok video, kde ukazuješ tři influencery, které bys nejradši zmlátil z Clash of the Stars. Pojďme se na to podívat. A teď vám řeknu, které tři influencery bych nejradši rozmrdal v Clash of Stars. Tři influencery. Ale tam nebyly ty tři influencery. Jo, oni tam byly tam fotky. Jo, tam jenom tak já to nevěděl. Zmizli. A koho? Tam byl Datel. Tak byli tam tři, byl tam první Datel. Ten ze začátku mě štval nejvíc, protože v těch jeho prvních dvou zápasech si vybral znatelně slabší soupeře, kteří měli několikanásobně menší zkušenosti, protože já jsem v té době už Datla jakože delší dobu sledoval a viděl jsem ho, že i trénoval. Předtím se i připravoval, myslím, na nějaký zápas dokonce. A fakt si vzal jako pro mě boxovací pytle a to se mi prostě nelíbilo, tak jsem ho vyzýval jsem ho a sám jsem mu to i potom říkal, že když přijal zápas s Dynamem, který je jako dobrý, je to sportovec, je to jako, můžu říct, že dobrý zápasník, tak jsem mu říkal, že už proti němu nic nemám, že má můj respekt, že si zasloužil i ten respekt diváku tím, že vzal těžký zápas, že by to bylo mnohem lepší, než kdyby tam prostě porazil nějaké brambory. Než vyloženě. Třeba Frýskuta, že jo? No, třeba Frýskuta, který prostě trval chvilku, byl lehčí v tom zápase. Vzal těžký zápas, takže už mám můj respekt, toho určitě jako s tím, jako, že toho nevyzývám. Potom jsem vyzval Dannyho z TV Twix, protože ten mi přišel, to jakože... Ten, co honí ty duchy, že jo? Jak šel vlastně s Dragunovem, zápas po slepu. No, šel s tím slepcem a to už mi taky nevadí, protože za mě ten Dragunov
mi přijde, že prostě vidí, že to je prostě pozer, že prostě kecá, že lže, že prostě není slepý. Já mu to nevěřím, jako vidím, jak dělá streamy na TikToku, prostě je slepý, jo, a říká tam děkuju za růžičku, děkuju za toto, tak jako... Jako co to je? Ne, takže to už ne, nevím, tady nevadí. Byl jako nedokaz, samozřejmě netuším, že? No a pak jsem vyzval toho, jak se jmenuje? Pepa Kurka. Pepa Kurka, no. To mi přišlo tak srandovní, ten mi přišel na mysl, protože jsem ho viděl ve Výměně manželek, přišel mi tam takový jako vtipný srandovní. To nevím, kdo to je influencer nebo? Muž roku, asi z roku 2015. Jo, tenhle, už vím, no. Jeho partnerkou je NG. On už měl jednou zápas v Clashi, měl zápas s Psycho Michalem. A vyhrál. Vyhrál v prvním kole, což řekl, je velký, má přes 100 kilo. Byla by to sranda, ale většinou to video byla sranda, už to bylo dávno. No, tak se chceš hrotit s těma třema? Ne, to byla taková sranda jenom. Hanky, já komentář. Jsem ti to zrovna točila, ne? To jo, to točila Hanka to video. Jo, jsem točila já, ale nevěděla jsem, koho tam dá, a tak sice já jsem tušila, že tam dá si toho Datla, ale jak říká Jirka, to už je staré video a myslím, že teďka už bych chtěl možná i někoho jiného. Jo, jo. Už jsem domluvený, že když vyhraju zápas, tak vyzvu Jaromíra na zápas. Mě? Jo, jo. Tyve, a ne, nevěří si moc? Jsi takový hubenej. No a mrštej jsem, mrštej. Často ale... jsem trénoval se Snakesem, takže mám takové hadí pohyby jeho. Jo. Možná dneska uvidíme první staredown. To bude to. Ale já jsem ale chtěl pořádného soupeře, protože minule jsem měl toho Bejera, nebo co to bylo za blba, a to teda nebylo nic moc. No tak dobře, tak jo, další video. Pojďme si dát reakci na Hanku, a což je taková jako bezprostřední reakce po tom tvým posledním zápasu, který jsi měla na Clash of the Stars 5 se Satnady, kterou si tehdy knockoutovala v prvním kole. Tak si pojďme dát tvoji bezprostřední reakci hned po zápase. Je tam Jirka, Patrik. Kuba dohnal. Ježíš, to bylo to. Ježíš, to bylo super. Kde to byl tenhle ten turnaj? Tam jsem byl. Tam si myslím, že Mirku nebyl. Ty jsi mi na poslední chvíli psal, že jsi měl tu operaci nějakou. Jo, to bylo v červnu. A koukal jsem se na pay-per-view. Jo, já jsem se díval na pay-per-view. Nevím, že mi to bylo povědomí, ale díval jsem se na počítači. Jo, jo. To bylo... Jsem byl v nemocnici, jsem tě viděl. A fandil jste? No, jsem tě neznal. To tak musíte mít vždycky nějakého favorita, ne? Asi jsem na něho. Ne, to bylo super, tady ten zážitek, já na to ráda vzpomínám, já to mám uložené, tady to přesně video jako na TikToku, a dívám se na to třeba obden, ještě teďka, jak se jako blíží ten zápas, a úplně si to tak vizualizuju, že se to stane znova, a celkově jako ta podpora, jak tam přišli za mnou do klece, jo, od diváku, bylo úplně super, úplně... Když se na to teďka dívám, tak mám vždycky husí kůži a je to jako super. Adrenalin před zápasem. A i po zápase, no. Zápase. Jirko? Bylo to super. Trošku jsem byl naštvaný, protože mi Hanka před zápasem zakázala pít. Jsem nemohl, protože před prvním zápasem z toho byla taková špatná, že jsme si dali jako nějakou štamprlku, jenom tak. Protože jsem se extrémně bala, že tam přijde úplně namrdaný, pardon, jakože opilý, že bude utekle no, strava, opilý. Ne? Tak se... A že já, tím, že to byl můj první zápas v té trojice, tak jsem se bala, že ho neuslyším, protože bude třeba huhňat nebo něco, tak jsem strašně nechtěla, ať chlastá, tak nakonec to jako skorigovala, ale pamatuju si, jak jsem tam prostě brečela, úplně Jirku, nechlastý. Já nechci, tam si ožrali. No, ale bylo to super. My jsme fakt, jakože ta první příprava byla taková, byla první, nebyla tak náročná, ale fakt v té druhé přípravě to jsme si jako s Hankou extrémně, to si Hanka extrémně odtrpěla. Jezdili jsme každý den tvrdé sparingy, jezdili jsme základní věci pořád dokola, a pak to bylo prostě euforie. Já jsem byl... No, no to potom tak spadne, jak z toho videa. Myslím, že jsem byl vidět. Víc nervózní než Hanka před tím zápasem. To tak u trenéru bejvá. Hele, a jako za mě určitě výkon večera toho turnaje. Já myslím, si to pamatuju. Budou už odměny za výkon večera. No to záleží na fortuně. Tak děkuju. No. A ještě prostě jsme přímo pilovali tu kombinaci, kterou Hanka dala KO, prostě postavit se, naznačit takedown, capák dát pravý, a přesně to vyšlo a přesně to spadlo, takže to bylo super. Dobrá, tak hele, ale víš, jak to bývá, jako když chceš ten knockout dát, jako ten úder, tak to prostě nevyjde, protože je to vidět, že jo. Tak... Mně to vyšlo. No to jo, ale to jsi to určitě nechtěla, to bylo prostě chtěla, nasvědčený z tréninku. To šlo vidět, tyjo, docela, že ona měla tu ruku dole, že já už jsem viděla tu možnost. Jako my jsme měli taktiku nastavenou a tu prostě, že jsme čekali, že Satnady bude čekat, že se Hanka na ní rozběhne, jak v prvním zápase. Měli jsme si, že povolíme si, budeme počkat, až se bude postupně utavovat, a potom budeme tlačit. A to přesně vyšlo, takže pecka. Další reakce bude na Jirku Juřičku, a je to takový virální video, co máš na TikToku, má to asi 700 000 zhlédnutí. Yeah. Je to s Evelínou Delaj. Ty jsi tam tehdy nazval, že to je Daisy Lee, a dělal jsi tam z ní nějak srandu, a ona ti hodila s telefonem, tak se na to pojďme podívat. Vám přišla si s nami, tady to je Daisy Lee dneska, a přišla se vás, a chtěla bych vám všem říct,
že její moto bylo nikdy nevíš. A o co šlo, prosím tě? No, to bylo after party po nějakém zápase a já jsem prostě Evelině 3 dny v kuse říkal, že je Daisy Lee, protože jsem viděl, že jí to strašně štve. Tak čím víc jí to štvalo, tím více mi to říkal. No a potom jsem jí tak natočil, chtěl jsem říct nějaké moto, už nevím, co to říkalo. Co to říkalo? Už nevím přesně, co říkala za to moto, že nikdy nevíš, dokud to neuvidíš, něco, nějaký takový nesmysl. A pak už ujeli nervy, tak mi tak ustřelila telefon, který se mi jako trošku rozbil. Jo. Takže jsme se domluvili na plnění v naturalii. Lady Di, to jsou pornohadečky, ne? Jo. Lady Di zápasila teď na tom stejném turnaji jako ty. Jo, to si pamatuju. To bylo s tou slečnou, co udělala na té úvodní tiskovce. Jo, to si pamatuju. No, ne, já jako, že si ji nasral, teda jako naštval tím, že je pornohadečka. Ne, že jsem mi říkal, že jsem ji nazval názvem jiné pornohadečky. Že ona je... Taky pornohadečka. Sylvia, já jsem ji nazval Daisy Lee. Ona je pornoherečka a nazval jsem ji... Evelyn, ne? Evelyn. Ona je prostě Evelyn a oni ji nazval jiným jménem, jiné pornoherečky. A oni jsou všechny tři pornoherečky. Všechny tři pornoherečky. Jo, takhle, aha, jo, teď už to chápu. Já jsem nepochopil ten smysl toho fóru. Tu Evelynu podle mě na tom nejvíc štve to, že vlastně ta Daisy je známější, že jo? To je asi taková jako neznámější. Já si myslím, že jí to neštve, já si myslím, že to byla prostě sranda, jsme si dělali, jako tak jsme se hecovali, že to nebylo, že by fakt měla jako nervy nebo tak, že to bylo tak jako... Telefonem ti hodila hezky. No, to jo. Dobrá. Tak máme pornoherečku, jsem to pochopil, konečně můžeme. Jdeme na další reakci. No a ta se týká vlastně reakcí Jaromíra Soukupa, našeho pořadu, protože budeme reagovat na jednu z částí, kde byl, nebo na jednu z částí jednoho dílu, kde byl hostem Samir a žralok Patrik. No a právě Samir se tu dost sebevědomně pustil do tebe, jako do svého soupeře, pak i do města, odkud pocházíte, a měl tu tady takovou jako výzvu na Ostravu, tak se na to pojďme podívat. Potřebuješ mi natažený nohy, no. No jasně, já jakoby ovládnu televizi. Ostravu, takže až ovládnu Ostravu, tak abych byl jakoby pěkně ve stylu, jak říká ten Jarda Kotlár, ve stylu. Hele, aby ti tam v té Ostravě, ale chlapi nerozbili hubu. Ale já se nebojím, víte? Já si dám nejdřív Jirku, típnu ho v prvním kole, KO, TKO, je mi to jedno. A potom před Ostrava arénou, protože budu rozehřátej, tak si tam dám pyramidu s jakýma ostravákama. Rada zkušenějšího. Ty jsi ještě... Drohu jako jo, no, tak jo. Si to tam všichni dáme, hele. Ne, můžeš jim pomoct. Já, toho rohu, takhle, já jsem to nechtěl tam. To, ale uvidíte, mě uvidíte u něj v rohu, na té Ostravě. Ale tuto se odmítám účastnit, protože kamaráde Ostrava, to je divočina. My jsme tam minule byli, to víš. No já vím, všichni mě tam nenáviděli, ale já miluju nenávist, víte? Kde jo, je nenávist? Jak všichni... Kde je v té Ostravě, já bych to úplně jako nepřeháněl. A já to budu přehánět. Já bych to nepřeháněl. Nějaký třeba vzkaz, jako lidem, co bydlí v Ostravě, třeba dotýkám, do tam. Jo, tak já bych vás všechny chtěl pozdravit, neberte si to osobně, že vám sundám vašeho domácího miláčka. Prostituta ale... Jirku, ale musí se to stát, protože, jak se říká, silnější pes. No, malé píp, ale no. Ono... Silnější pes na kojtu. Oni si to budou brát osobně, tak ti přeji hodně štěstí. Hele, v tom ringu to dáš, ale aby ses pak dostal na ten vlákno, ale snad to dáš. Já myslím, že on to trochu přehánil, ten kluk, ne? Já mu chci asi možná popřát jenom hodně štěstí, protože už se tam skládají asi, jako pár lidí už se tam skládá na něho, takže bych mu asi... Zrovna jsem to... Tak to bude asi trošku vyhypovaný, ne? Zrovna jsem to dneska dával na Instagram, tady ten ústřížek, a jak říkal, že si pak dá pyramidu s 5 ostravakama, tak už mi píšou lidi z Ostravy, kde se můžou přihlásit do této pyramidy. Já jsem mu to tady říkal, že blbě dopadne, no. Ale... Že... Zahrává za mě si, no. To takový prostě malý zakříknutý kluk, který se snaží teďka nabrat pozornost, prostě vidí, že Tadášovi Veselému třeba to jakoby přineslo nějaké čísla, neřeší za jako je tu cenu a jako čísla, jako že naštve ostraváky. Naštve ostraváky, no, prostě no. Bude mít prostě zhlednutí, bude mít lajky. Já jsem za to rád na jednu stranu, protože vypromuje to ten zápas a většinou tady ti lidi končí prostě nejhůř. Jo, prostě hodně na hubě a málo ukáže v tom ringu. No. Takže za mě OK. Můj komentář. No, tak jako souhlasím asi s Jirkou. Já jsem mu to právě dneska přesdílela, to storyčko, a lidi mi taky psali, že kde se můžou přihlásit, úplně stejné reakce jak na Jirku. A já už jsem tady asi své řekla, že spíš mu přeju hodně štěstí, aby vůbec vylezl z hlavního nádraží a dostal se do klece vůbec, no.
On právě říkal Samir, že nechce jet vlakem, že chce, aby jsme mu poslali nějakýho řidiče s autem. Aha, je to tady. Se rovnou na hotel. To tady vlastně říkal, no, v těch reakcích, takže uvidíme, jak se tam chce dopravit nebo nedopraví, ale spíš nedopraví. Někdo rozbije hubu jako po cestě, no. Já doufám, že dělat, no, tak jestli si takhle koleduje. Zápas bude. Ale každý je odpovědný za své rozhodnutí. On začal jako štvát a urážet Ostraváky. Předpokládám, že mu tam nebude úplně příjemně, no, ale tak třeba to nějak jako doklepe, no, uvidíme. No. Ne, já zároveň souhlasím s tím, co vlastně řekl Jirka, že Samir opravdu jde tou cestou Tadeáše Veselýho, že jako má rád tu nenávist, chce na sebe strhnout co nejvíc jakoby těch očí, co teda ale zároveň budou strašně jako nenávidět. Je to takový jako fame, který úplně nechceš, ale já si vlastně to už myslím dlouho, že tady, že Samir nejspíš bude jako novej Tadeáš Veselý Clash of the Stars svým způsobem v tomhle ohledu, že to bude ten člověk, který na sebe bude strhávat tu největší pozornost a tu nejvíc negativní. Přijde nástupem jako Tadeáš Veselý, dostane do držky jako Tadeáš Veselý a pak bude mít ostudu jako Tadeáš Veselý. Já proti Tadeášovi Veselému nic nemám, protože jako bavíme se, pozdravíme se, dá se říct, že je i originál, protože to on tady byl, on myslím, s tím přišel. Před rokem s Tadeášem Kuběnkou. On byl první člověk vlastně, který měl tu tiskovku, tak nějak mu to i věřím, takovou tu jeho pózu, ale tohle mi přijde prostě taková laciná kopírka, v ringu nic nepředvede, dostane do držky a odejde s ostudou. Ať se těší pak na ty edity na TikToku, které potom vznikají po těch zápasech. Jako většina tady těch lidí, prostě, kteří vždycky měli tady ty keci, tak vždycky prostě dostali. Tak uvidíme. Hele, jeden vyhrát musí, jo? Tak. A to jste mě naštval, jak jste mu řekl, v ringu to asi dáš. To jste mě jako vytočil, takže další políčko do našeho zápasu vzájemného, Jaromíre. No, hele, za mě zatím opatrně, to si ještě domluvíme, uvidíme. Tak máš teda, ty si říkáš o zápase, no, já nevím. Ty jo, to bude dobře. Budu váš nejkvalitnější soupeř. Ale nevím. A Jaromíre 90, ty jsi 7-7, viď? Já jsem 7-4 zatím, ale tak. Víte. To nevím, hele, další video, jdeme. Další video jdeme, bude to takové jako navazující kousek na to, co bylo předtím. Je to video Samira, který umístil na svůj Instagram a je to výzva směrem k Hance a Kirkovi Juřičkovi právě. Tak se na to pojďme podívat. Jsi tam něco řekl, že mě prej vypneš píčo v prvním kole na KO a budeš nade mnou řvát baní píčo. A Hanka tomu 100% věří. Už mi to taky říkala, že nade mnou Jirka vyhraje na 100% a že tam není žádná šance, že bych já vyhrál. A já nevím, jestli vy v Ostravě moc koukáte na pohádky.com, ale já rozhodně ne. Ale jestli, Hanko, ty tomu svýmu spermohltovi tak moc věříš, že vyhraje v prvním kole na to KO, tak OK, jestli tomu tak věříš, tak pojďme udělat sázku. Pokud se tak nestane, to a já vyhraju ten zápas, protože mám za sebou úplně nejlepší tým, co si můžu přát ve svém životě. Co ty na to, že až já vyhraju a ty taky, budeme mít oba ty krásný zlatý pohárky, tak po zápase zajdeme na společný hotel, oslavíme to tam spolu a já si s tebou tam budu moc dělat úplně všechno, ale Anko, co chci, a to jsi nadšená, chci, ne? Z takovýhle nabídky, to se neodmítá. Jo, já jsem strašně nadšená, proto jsem vypadáš. Na to ani vůbec nereagovala, protože je to výzva úplně pod moji úroveň, není to vůbec vtipné. A nevím, je to spíš odporné, no. Já už jsem si na to tady vzpomněl, protože těch dílů už bylo asi 30, jo. Tohle je 28. No, tak jsem si na to vzpomněl a přišlo mi to teda úplně na hlavu, ten kluk, co tady mlel jako nesmysly. Je to úplně hnusné, no, jako zaprvé nevím asi, jako jestli vypadám, že mám na hlavě napsané kur, nebudu to tady říkat, ale nevím, já jsem na to fakt nereagovala, já jsem to ani nekomentovala, nějak nezdílela, protože nemám zapotřebí tady toho člověka sdílet a dávat mu nějaký cloud, když udělal takové video, je to fakt nechutné a je to spíš takové dětinské, no, mohl to možná udělat jiným způsobem. Tak on si přivolává pozornost takovýhlema blbostma. Hele, Jirko, tak další hřebíček do rakve pro něj, nebo? No, tak za mě to bych to zařadil mezi top 3 zoufalé techniky svádění toto, absolutně. Si myslím, že to svádění tohle, hele, každá Hanka, normální holka přeci řekne. Pokud se mu Hanka jako líbí, tak si myslím, že to mohu zkusit nějak jinak, třeba jim třeba napsat hezky a toto mi přijde úplně směšné. Zápas přijímám, vůbec s tím nemám problém, zapasil jsem s mnohem těžšími soupeři a k tého sazce se vůbec nebudu vyjadřovat. Kubo, já jsem si na tohleto video vzpomněl, to se tady pouštěl už, no. To jsme tady vlastně měli, že to byl Samir právě, Samir se Žralokem. Na palici, tak další video. Tohle nechci komentovat, protože je to na palici, nemám to rád tyhle ty keci.
Tak, teďkon trošku zeseriózníme. Dáme si reakce na spíše sportovní videa. První bude reakce na sestřih videa od Hanky Gelnárové z turnaje a zároveň ze zápasu, který si měla takový jako první vstup do České amatérské ligy v MMA, který skončil nerozhodně remízou. Pojďme si to pustit. Pěkně! Co nevěděl, že máš normálně jako oficiální zápas jako v amatérském? No, jenom jeden. Jeden? Jo. A tak to bylo vlastně na Slovensku a bylo to tak jako narychlo. Já jsem tam neměla nikoho, kdo by byl třeba v podobné jako váze, co jsem tam měla já. Takže jsem dostala holčinu, která byla jako na mistrovství Evropy a takhle, ale bylo jí 17, takže jsme měli pravidla bez úderu na hlavu. Což mi úplně nevyhovovalo, v prvním kole se mi tam něco dala na hlavu, tak ona mi to vrátila, potom jsme si vlastně uvědomili, nebo já jsem si uvědomila, že to nemůžem dělat, tak jako to bylo v pohodě. A měli jsme to nakonec na dvě kola, dvěkrát dvě minuty, což jsme nechápali potom ani s trenérem. No a skončilo to jako remízou, já jsem si z toho vzala nějaké ponaučení, byl to můj první amatérský zápas, jakoby takhle mimo kleš a vím, co zlepšovat, v pohoda. Myslím, že to je super, že Hanka nechce zapasit jenom v kleši a za mě super výkon, protože nastoupila se soupeřkou, která byla na mistrovství Evropy. Myslím, že to byla i dvojnásobná mistryně Slovenska a po roce tréninku udělat takový zápas, který prostě mohl jít klidně i na její stranu, tak já jsem byl úplně spokojený a napsal jsem Hance, že jsem na ní pyšný za to. Jo, tak to je závodnická zkušenost jako mimo kleš, to jako se bere, no. A to bylo kde, Hanko? To bylo na Slovensku? Na Slovensku, kde jste byl? No, Popradu, ne, ještě dál, myslím, no nějak 5 hodin odostal. A jmenovalo se to, no to no, to je jedno. Na Zomě to bylo. Dobrý, další video. A teď si dáme reakci na další zápas, tentokrát Jirky Juřičky, je to v organizaci, nebo bylo to v organizaci I'm Fighter, bylo to proti soupeři, který se jmenuje Pavliček, no a Jirka ho porazil po 3 kolech na body. Pojďme se na to podívat. Mají obrácený gard? Ne, tak už ne. Tak, mečí, nožní výměna, kopy, low kick za high kick. A už to máme tady. Jo. Tak, ale ten high kick byl cítit, ale... Tomu nechutnalo asi. Neměl až takový úspěch, protože okamžitě pěkný. Se přebral do klinče, ve kterém se teď nacházíme. A pokus o single, který vychází. Ale je jenom na malý moment. Tyjo, ty jsi šikovný. Co udělat na celý zápas teďka? No. Nevím, jak se tam vybral. Ten na body si vyhrál. Hele, to I Am Fighter to dělal Pino Ondruš. Jo? Dělá, furt to funguje, ano. Oni teď mají společný turnaje se slovenskou organizací RFA, co vím. Takže nějak fungujou a dělá to Petr Pino Ondruš. Tohle je zápas, který byl snad někdy v létě 2021, myslím, jsem koukal. Je to možný. To... Vypadal jsi nějak jinak. Jak jinak? Láči? Míň vlasů. No. Ale k tomu zápasu. Nebo k tvým zápasům? No, tak to byl zrovna celkem kvalitní soupeř. Byl neporažen do té doby, byl to wrestler. Ale teď si myslím, že jsem úplně v jiné formě, že se to vůbec nedá srovnávat. Hlavně na ten zápas jsem bral ten předem, neměl jsem na to žádnou přípravu. Teďka mám 6 měsíců dvoufázových tréninku. Takže si myslím, že budu úplně v jinačí formě, než jsem byl předtím. No. Za mě super, jako Jirka... Za mě talentovaný člověk. I takhle, co slyším jakoby u nás v klubu, že kdyby třeba předtím moc nepil nebo něco a jenom trénoval, takže může být na dobré úrovni, protože on třeba když zrovna úplně netrénuje každý den a má u toho nějaké i party, tak dokáže prostě porazit kluky nebo je lepší na sparingách než kluci, co prostě makají třeba každý den, jakože šikovný, no. A Jirko, já jsem se chtěl zeptat, ty jsi měl kolik zápasů v I Am Fighteru 2? V I Am Fighteru jsem měl jeden zápas. Jeden a ještě pak jsi měl nějaký, jsem koukal na YouTube v nějakých jiných organizacích. Jo, měl jsem zápas na GCF, dohromady mám kolem 5 zápasů v MMA. Hezký. A ještě nějaký postoje nebo box? Nebo... Mám tam jeden zápas v K1 mám.
Hezký. No. No, takže Samir má rozhodně před sebou velmi těžkýho soupeře. To jako, já si myslím, že tohle je zápas mezi Jirkou a Samirem, který aspiruje na jeden z, jako, z nejočekávanějších celého toho turnaje. Tím, no, jako tak v Ostravě určitě, tak je to vyhrocený. Ale i z hlediska toho sportovního výkonu. Fakt si myslím, hele, že a máte vyprodáno v Ostravě, máte vyprodáno. Už dávno, během dvou hodin, co vlastně... A kolik lidí? Spustilo se to, když jsme oznamovali váš zápas, že ten zápas, který měl být na Kleši 6, že se posune na osmičku, spustili jsme prodej a ještě předtím, než si přišel do klece ty s Bejrem, za dvě hodiny to bylo pryč a nějakých asi 8,5 tuším, že jsme tam spustili. To bude velký. Dobrá, hele, čas se nám krátí, další video. Tak, tentokrát reakce na Hanku Gelnárovou a krátký ústřižek z rok starého, nebo možná už víc než rok starého rozhovoru, který si měla, kde si mluvila o takovým potenciální soupeřce, se kterou si ale nikdy nezápasila. Mohla by si ten zápas dát, ještě jsme to neřešili a možná někdy v Kleši ten zápas uvidíme. Tak se na to pojďme podívat, kdo to je. Možná v červnu na konci bude zápas a soupeřka vypadá to, že by to mohla být Johy ze Survivoru 1. Aha. Jo, tohle. A kdo to je? Ano, to... Jo, takhle. Já jsem myslela, že tam bude někdo jiný. Ale Johy ze Survivoru z jedničky, to je vlastně účastnice, co byla v Survivoru úplně v tom prvním díle. A to byla holčina, prostě, s kterou jsem se sešla a měla jako o to zájem a vím, že to tam chvíli bylo v jednání, ale nakonec to jako nedopadlo a na to jsem úplně zapomněla, tyjo, že jsme vůbec nic takového řešili, že Johy. A jako já jim teďka ani nemám jako někde v hledáčku, ale kdyby to jako Kleš někdy chtěl, tak... Hani, a ty jsi myslela koho ještě jinýho, nebo... No, tak Angie tam ještě byla, jsme se bavili. Je, tak to řešíme. No, to se řeší a... Tak pamatuju si, jak byl Kleš jednička, tak jsem někde v rozhovoru řekla, že s Agatou by si to dala. No, Jaromír souhlasí. Tohle podle mě neumí. Teda. No, protože my jsme se někde bavili a mně bylo řečeno, že ona někde boxovala, no, ale jestli to byl nějaký jako tréninky, kondiční no. Box, nevím. No, ale jednou box, to bylo, jako, jak, no. Ona jak byla v tom Lighthouse ve dvojce, tak nás tam něčím naštvala. Já jsem řekla zrovna něco, no tak s ní si to dám jednou v Kleši nebo něco takového, ale už já vím, že jsem to říkala, právě to jsem myslela, že tam dá. To bych teda tipnul, že asi nedopadne, no ale nevím, tak si to... Že... Tak víme, komu bys fandil asi, že jo? Komu bys fandili? Po komu? Pojďme, po komu? Moje vztahy nechte bejt, ale... Přesně, jdeme dál. Nekomentu, jdeme. Jsme v televizi. Jdeme dál. Odejde, jdeme tu sami zase. Jdeme dál. Tak reakce na TikTok Jirky a Hanky, kde ohlašují, že následující Kleš v Ostravě ovládnou Ostraváci. Pojďme si to dát. To byla nějaká vaše fotka po tréninku. Ale a tam je Baba Jaga, vy dva, ještě někdo z Ostravy. Jo. No, nechci to zatím prozrazovat, ale bude tam spousta Ostraváků. Byla ve hře i varianta právě toho zápasu Tomáše Lesiho s Alešem Bejrem, ale nakonec jsme od toho ustoupili, že ten zápas... A ještě Jarek Nohavica bude mít zápas. Taky. A ještě vlastně primátorka. Jsou keci. Ale vážně, bylo to v jednání a řešili jsme to ještě před Klešem 7, že by ten zápas právě velmi očekávaný mezi Tomášem a Alešem mohl být v Ostravě. Ale ten Bejr za A jako neboxuje, protože je připosranej a za B... Utek hlavně někam jinam, on se bojí. V té red face, že? No, on se bál tebe, bojí se Tomáše, takže zdrhnul. No, tak se na ně vyprněte, udělejte něco pořádného, ne Bejra. Uděláme Jaromíra Soukupa versus Johna Furyho a... John Fury. Bude se to vysát na Netflixu. To a na bude... Barandově. Ne, já už čekám na Soukup versus Juřička. Já taky tak čekám celou dobu. Ty to nevím, člověče. Pak se domluvíme. Dáme v Ostravě. Dobře. Hele, Kubo, máme poslední video a musíme končit. Rozumím, a je to krátká vsuvka, ale velmi zajímavá. Je to reakce na výzvu od Veroniky Zajícové v podání Hanky Gelnárové. Tady to je. Chtěla bys si zápas s Hankou Gelnárovou? No určitě bych ho chtěla. Hanka je pro mě taková postavička z pohádky. Já si půjdu kdykoliv. No, to bylo po Clash of the Stars 6, kde právě Verča měla zápas s Miss Problem, což je aktuální soupeřka Hanky. Ona tě pak nějak vyzývala, já vůbec nevím, co mezi váma bylo, proč vlastně? Nevím, asi tam nejsou úplně sympatie a měla zápas s tou Míšou, tam to vlastně byla jako remíza a potom jako natočila tady tohle video, kde jako na to lidi reagovali, jsem na to zareagovala, takže jsem zrovna jela z kalby, tak jsem to tak rychle natočila. Ale já... V té Ostravě nějak hrozně kalíte. Jo, tak to je životní styl tam. Jo, a já už ne teda moc. No. Dobrý, Jirko krátce a Kuba krátce a musíme končit. No, za mě je postavička spíš Zajícová. Jakože uměle budovaná hvězdička, která chce titul v RFA.
ale nikdo asi neřekl, že tam musí taky vyhrát někdy, aby ten titul vůbec měla. A to je tak všechno. Myslím si, no, já jsem říkala, že já od... Nevím, myslím, 4. Ona všechno prohrála? Myslím jednu výhru, 3 prohry má za sebou. No, já jsem říkala, že o to úplně zájem nemám, abych dávala jako cloud takhle, a za druhé, že ona chce být v UFC, tak ať si vybírá soupeřky, co mají třeba taky přes to zapasy. Já mám 2 zápasy v Clash, 1 amatér, takže... Tak. Tak, Kubo, poslední slovo. Tak já bych to tímhle uzavřel. Já si myslím, že dnešní díl reakcí byl zajímavý, dobrý. Dneska to bylo ve slušném duchu, což se tu moc nevidí. Jednou za čas je to potřeba. Na to, že tu byla Ostrava, to bylo... A Jaromír slíbil, že na závěr ukáže breakdance. Já tě mám breakdance, ty drzou ne. Tak ten stejnám, ne? Každopádně děkuji Jirkovi, Hance i Kubovi za dnešní díl. Na nic není čas, protože musíme končit. Tak breakdance bude příště. Breakdance bude příště. Bude příště. A i stejnám.